Takže čau lidi, vítám se zase zpět u našeho Need for Speed Most Wanted dvojky. Už nebudu říkat 2012, protože to není jakoby oficiální název. Je to vlastně Need for Speed 2, už je to pátý díl. Tak načti se. No, minule jsme myslím, že porazili jedno Most Wanted auto. Ne, minule jsme utíkali před policie, to má naposled. Nevím, jaká bude kvalita zvuku, protože já to nenahrávám přes Audacity a nějaká chyba. Chybová hláška? To je tady to. Změní barevné schéma za účelem vypnutí počítače. Basic, blablabla. Nevím, co mám dát pomoc. Ponechat aktuálně barevné schéma, ale dotázat se toho pohybu. A dáme basic, no. Tak, zvětš se, ty, cipe. Luck! Oh my god, fucky. Jup, a je to full screen, no. Tady mám prvo. Mám to prospít auto. Stavení. Takže ještě si to přenastavíme. Obrazovka, kalibrace, obrazovky, ne, to nechci. To taky nechci. Já to chci full screen. Zpět. Mělo to může být. Já tu mám vlastně obočení 1000, no tady to mám většinu. No, já to nechám tady na tom. Jo, nechám to tady, takže promiňte mi za další to. Tak pojedem, objedem si to. Tak já ten mikrofon mám bokem. Takže nečumí na cestu. To má trochu bokem, tak já si musím taky sednout trochu bokem. A tak pojedeme. A nebo ještě možnost, že já si to přitáhnu. Jo, na druhou obrazovku. Tak. Budu hrát takhle na druhý obrazovce, to mi budete slyšet. 18. 41 a už je to taková tma. Oh! Já se dívám na hodiny a z okna ven a nevšímám si cesty. No dobře, tak konec randy, dáme za... Nechci upravit auto, ale to bylo zde. Tohle činí pro... Jo, ten si dáme. Nechci závody. Jo, to všechno máme, takže změníme auto. Alfa Romeo jako první, takže skočíme do auta a se nezdržujem. Tak. Budu si dávat víc práce s těma videama, protože prakticky já nemám co dělat. A jo, to je to moc banty. Vlastně jako ne, že nemám co dělat, já prakticky nevím, co mám dělat první, ale aby to mělo větší kvalitu ty videa. Teďka chci natáčet jedno video a předpokládám, že mě budete obviňovat z toho, že kopíruju vloga, protože ten teďka vy to, co jsem teď říkal.
vydal video s tím Halloweenem, jakoby s tím youtuberi. Je to vlastně taková hra. A vlastně já už tak dva týdny předtím jsem si říkal, že bych to chtěl natočit jako nějakou hru, že si udělám na tom YouTube ale nějakou obrovskou hru. Že to nepůjde, že jedna možnost je dobře a jedna špatně, tam bude, že tam bude několik desítek konců. Bude to ze minimálně stovky videa. No, možná z 50, nevím, jak se nám to bude chtít natáčet. Ještě to nemám vymyšlené, ale předpokládám, že do dvou měsíců bych to mohl vymyslet s mojí leností. Teďka mám přijet sejra, takže nebudu vůbec stíhat nic. Tak, a já bych tam rád dojel. To je strašně pomalý toho, to tady vytáhne ani začáče. Vytáhne, ale je strašně dlouho. Aha, my už jsme to přijeli, já jsem se dělal, že nám měla zmizela teda je. To stopá, já neumím mluvit vůbec, si osekávám. Nevím proč. Mám to uřízlo kus videa. Ta obrazovka. Nebo ne? Escape. Protože jak jsme na tom. Tady to se to. No není to v pohodě. Takže budeme na rovnice. Tak se to trošku změníme, ale nejsem si jistý, jestli tady to vyhrajeme. Já to teda přitáhnu zase zpátky. Jo. Tak je to lepší. Doufejme, že tam nebyl fail při tom natáčení toho. Já budu muset být tak dobře, měli ty obrazovky bokem. Elektrický autíčko. Jo, předjeli jsme elektrický autíčko. Jo. Shit. Já už si nebudu chytit, za prvý to celé bych to nedal. Nemám ani započuji si to. Tady jsem ještě vidět takový, to je to Ford. Teď já nevím, no co spíš. Jako strašně, kdybych měl ty peníze, ale když jsem vzal šel vyčítý PCT Lanor z roku 67, to jsem strašně dobrý auto. Bylo to myslím, že i ve filmu 60 vteřin. Já jsem... Tak ale musíme je dát, jako to není možné. Já ani nestíhám pozorovat, co se děje. A vůbec to auto je neovladatelný, jak hovado. Auto je realistický. Učení prostředí. Já jsem druhý. Tady bych ho z kopce mohl dát. Z kopce by to trošku mohlo jet. Už to někdo pomůže bravit pece. A možná ten 1.6 motor, co tam je žádný. Protože je to vážně jeden na 1.6. Sakra, ale už jsem ho měl, už jsem se mu mám podíval do kufru a druhý místo tam. Terénní pneumatiky jsou mi kohoho. Já nepotřebuji terénní pneumatiky, já potřebuji něco, abych byl první. Které nechci přeskočit. Ale co budeme vyšším zpravovat? Možná 1.8 benzín. Třeba to Deivo, takový to malinký autíčko, má 0.9%. Tak to nevím, jak to je. My máme
Jedno to má 1.6 popsat. To je strašné. Na tu nový auto je to strašné. Kdyby to bylo 500 kg, to neřeknu, ale už to má 6 něco. Tím se blbě jezdí a potom máme dýzlu máme 1.9 a to je 1.5 auto. A to jede úplně super. Taky tam jsou turbá taky. Já bych rád závodu nedáme si závodu. Musíme to dát, nebudu zdrát před poldama. Nejsem srap. Proč bych zdrhal, nejsem se. No, já jsem si nemzal, jo, vzal jsem si sebe. Dávkovač nitra, to by se nám docela hodilo. Chtěl jsem nahrávat Street Legal Racing. Ne, Street Legal. To nebylo. Nevím teďka, co to bylo. Já myslím, že Street Legal. Počkej, SRS to Street Racing Syndicate, jo, takže je to Street Legal Racing, to je Red Line. A tam vlastně si auta rozebíráte, jako motor na součásti a takový, jenomže mi ta hra nějak padá a když začnu nahrávat, tak mi padá. A nemůžu se vyznat pneumatika. Já ty rozměry pneumatik většině neznám. Co jde? Ale co se týče motoru, tak to bych možná zbůl. Já vím, že je tam problém, že tam vlastně si u karosery není ten tak. Ten motor se tam vešel. Prostě jsou tam určitý typy motoru do toho auta, takže nemůžete dát jakýkoliv motor do jakéhokoliv auta, což je reálně se prakticky dá, ale potom jsou s tímto problém, že tam jsme nic nechal takový. Já už si představoval auto, jako ještě nemám řidičák, ale dělal jsem motokáru, takže si koupil starý auto za 5000 bazaru. A potom po součástkách koupal motor, protože jsem nechtěl čekat, než si znovu si dal. Pokračuje. No a ještě asi. No a vlastně on tam převařil držáky a dal tam motor, jakoby, který se sám postavil. No a jsem čtvrtý a tam je konec asi. Tak zase budeme celý díl dát jeden závod. Jo, jsem první, udržím, musím si to udržet. Já to neudržím, protože pojedeme pod terén. Takovej kousek. Kdyby nás nedal v těch zatážce, tak... A jsme první? Druhý? Sakra. Takže. Dáme tu znovu. Pokusíme se dát tady ten. No, ale nás chytli do... Nebudu zprostý. Máme tak 15 minut. Takže už 15 minut děláme jeden závod, takže půjdeme na ten druhý. Pokud tady ten získáme tam něco dobrýho, tak uděláme ještě tam ten. Bože. Vlastně budu tu teďka udělat poutávku na kanál tu hru, mám dva projekty ještě na výzkumu a ještě do toho občas točím nějaký hry na YouTube. Chtěl bych to nějak rozdělit na dva kanály, co se mi nechce, protože s tím budou určitý problémy.
a nechce se mi přepínat moc kanál. Nechce se mi přepínat mezi kanálama, protože ono, jako to propojení s Googlem plus, tak je to strašně složitý. A strašně blbě se v tom orientuje, strašně složitý prostě. Je to těžký už. Tak tady ten účet je od roku 2009, takže v té době ještě Google plus to nebyl s tím propojení. Jestli v té době vůbec Google plus existoval. Jestli v tom to by možná z roku 2011 nebo 2010. Ale prostě si mi to propojovat, teda rozdělovat ty kanály nechce, ale asi budu muset. Tady mám hodně videí z Let's Playna. Tak. Mám hodně videí z Let's Playna. A vlastně na tady ten kanál, kde už se mi podařilo dát to moje logo a jméno StartsFilm, protože mě to chtělo dát to moje reální jméno, tak tady bych chtěl dávat ty sketche a takto. Chtěl bych si založit druhý účet, nevím, jak to bylo. Asi Star Games by se to jmenovalo a tam bych dával ty hry. To by, jo, to by šlo. Ale Star Games to tak povědomí, že jsem to asi někdo už slyšel. Takhle se jezdí. Takhle. Takhle taky ne. Ale to máte jedno. Tak, jak daleko to ještě je? Tady. Vlak. Pojedeme. A je to v takovým blbým rozlišení, protože nemám ještě monitor koupený. Nevím, kde jsem byl. A tohle vypadá jen zce. Já to asi přeskočím. Nebo ne, nechám to tam. Tak, a teďka si je dáme. Úplně vykrosme. Tak asi ne. Bože. Třídí stupeň hledanosti. Už si čekám. A dávám si počet. To je... To ti nedají. No to... Tohle není těžký, tohle je extrém. Bože. Jo. A budu aspoň druhý a získáme něco. Tak. Druhý místo, co jsme získali. Závodní pneumatiky. Takže si dáme ještě ten. Myslím, jak se k němu čas nebo co? Je tam nějak moc dlouho. Takže závodní pneumatiky si dáme. To je pravý citrol, což se mi nelíbí. Tak a rovnou nebudu instalovat. Back.
Tak, a dáme si rovnou tady ten závod. Tak šu. Nějaký hororový hry nechci natáčet. Jak dotočím tady ty Need for Speedy, tak asi začnu natáčet. Jak se to jmenuje? Civilization? No prostě Civilizace 5. Se ta logická jmenuje, je to logický, ale umím přemýšlet, nebojte. Akorát moje myšlení je tak, že já dašu na ty upozornění a bombarduju všechny okolo. No, co jsem to udělal. No, jak dotočíme tady tu sérii, to se vrhnu. To je civilizační, ale zatáčí nám to určitě, ale rychlostně to jsou Ježíš Šup, načítej se. Jasný, je mi to jasný, no tak. Pojď. Tak jeden. Já nevím, co bych říkal. Jo, ale není je úplně skvělá, teď si to dávám. Já dejte si na mě pozor. Jo, tak elektrické autíčko debris on the road. Ne, proč mi to laguje, já mám nastavený na 25 stínků, aby mi to nezatížilo hodně do zatáčky. Mám na 25 stínků a... Co to laguje? Čit! Teď. A teď tam bude další náraz. Jo, teď myslím to dává, až na to jsem si vyřešil. Bylo to naprosto pěkný. Myslím si s tím, že má... Podřadci. Tady. Tak. Máme to dávkovač nitra. A vypadá to, že bychom stihli ještě si opravit tam ten závod. Takže si opravíme ještě tam ten závod, já si tady ještě něco. Tak. Jestli že si ho použijem. Jasně. No, tak, jdem. No, tak. To mě nezajímá, jaký komponent, mě zajímá to, abych si mohl přepnout ten závod. Doufáme, že nepodíváme ten začátek, což by mě mrzelo. Dá se říct. Tady to je zrovna ten fort, který se mi líbí. Raptor. No, je to fort, to je Raptor. To je taky pěkný. Tak, přeskočíme to a jedeme rovnou. To si musíme dát. A
A teďka přemýšlím, a zbyde nám čas ještě na jeden závod. Tak, to jsme dostali. Odlehčený podvozek, to se nám hodí. Maximální rychlost nám to nedá asi. Za chvilku budeme mít Lexuse. Jak to tady vyzerá. Pěkně, a zaparkujeme. Jo. Jako nenápadně. Ne, jak říkám nenápadně, jak to, že si nás... Prostě jsme si tam pěkně, které, že jsem to hladil. Já bych potřeba vidět matku. Další mozvanky tady jezdí, jako pošahany. Tak. Jedem. Nemohli jsme si to jumpnout, ale vlastně. Tak. Přes ten traps to není zase tak hodně zbyt. Co se dá dělat? Tak šup, dlouhé převody vystužený podvozek nepotřebujeme. A to je zdrhání před fýzlem, to nechci. What? Já vůbec netuším, kud má jedu. Ale určitě pojedeme pryč. Ne, on jede proti nám. Ne, ne, je špatné. Tak to spojíme, to jsme spojíme. Tak na dálnici, dáme je na dálnici. Na dálnici, dáme. Máme lepší auto. Ale tam ten šmejt se nás drží, my se nás drží. Vykel čau, vykel čau. No, tak to je asi těžko se přesím. Nabereme si nějaký mýtko. Jdou v protisměru si nám budeme, které... A nějakou chytrou odbočku budeme.
No, taková odbočka musí být stačí. Jo, a vypadá to nevypadá. Nějaký vypadá škoda, co se drží. Musím to dělat celá svým. Abych je rád se přes. Shit. Okay. Proč ne? Tady jsem. Chodci. Chodci. Jak si nešel? Vůbec. Ne! Jeď, já nevím, jak jim zdrhnout, já jim nerad zdrhnout. A když mají tady nějaký, to nemá cenu, je i v těch terénu. Na podálnici jim taky nezdrhnu. Můžu mít nějakého, tady rozhodnout. Ale možná... Hovno. Možná nic. No, oni se portli, no, na tu druhou stranu. A proč ne? Teď tam se jiné. Barikáda, proč ne? Oni to rozrazí, ani je to nespoňání. Já se na to vytašlu, mě to vypadá, jestli to je. To nečekali, co, ale prostě nečekali. Já vážně nevím, jakým jste. Ale jo. Jo, musím to dělat. Já teďka vydržej hlavně. Teďka na toto hlavně žádný policie. Ne, jsem po klíčení. Jeď. Jo, já jsem do sklíče. Blokáda, jasně, tam další kůzlo. Proč ne? Tak já mám čas vybojovat. Jeden. Tam zrovna jede, tak jedeme. No už... Tohle oni sledují. Všichni stejným směrem do hejzlu. Lák. Ještě k tomu lák. Sakra. Tady by si nechal sledovat. No, dobrý. Tak, vypadá to, že jsme jim utekli. A můžeme to ukončit. Tak. Vystužený podvozek. No, takže. Nebudeme to zdržovat, takže... Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, nemusíte dávat dislike, ale pokud vám to udělá dobře, tak si dejte dislike. Pokud chcete vidět víc videí z této hry, nebo nějaký sketche, z jiných her, nějaký videa, tak dejte odběr, to bude asi všechno, takže mějte se a čau.